Opis vám dám samozřejmě a tamhle paní Černá, tak tam má Tomášková. Tak... Černá! Ale já neříkám, že tam nechci jít. Akorát mě prostě šíleně štve, jak se snažíš mě vmanipulovat do takový snobárny, no. Jo, vmanipulovat do snobárny? Jsi takovejhle život, to radši skočím z věže. Dobré ráno. A dobré ráno. Konečně kus chlapa. Takže už tě nebylo špatně? No, nebylo. Tak nejdřív jo, pak to přešlo, tak jsem si četla, jedla jsem. Rád. Je? On se rozbil tenhle hrneček. No, to se mi stalo, to jsem nešikavý. Které já už myslela, že se picnu. Vy jste ale tajný ústkáři. To je nádherné. Kdybych uměl malovat, tak tě strašně krásně namaluju. A dál? Kdybych uměl zpívat, tak tě teď zaspívám. Ale já tě umím jenom milovat. Nic víc. Takovou lásku jsem ještě nikdy nezažila. Čau. Čau. Hele, odprejskni, jo.